den, můžu vás pozvat k volbám. Je, to jste vy. Dobrý den, to jsem rád, že jste se přišel podívat. Jak pak se vám daří? Pojďte, já vám ukážu náš volební stánek. Tenhle jsou naše hostesky, které báječně pracují. Nabízíme tady spoustu materiálů, volební mapu, program ODS, i dárkové předměty. Samozřejmě nabízíme balonky, protože bez balonků se nedá dělat kampaň. Největším tahákem letošní volební kampaně, když to tak dovolím říct, je naše mapa. Na mapě jsem tedy já, jedíme s vámi Plzeň s volebním heslem. A je to klasická mapa, město Plzně. Plán tedy. Naše kampaň je výborná, chodím pravidelně k volebnímu stánku, hovořím s kolemjdoucími, s občany, mají zájem o naše volební materiály i volební mapu, ale diskutujeme také o tématech našeho programu. Potvrdil jsem si u stánku, že lidé vnímají to, jak se Plzeň změnila. Ve volbách vyhrajeme.